Napoleon byl prcek. Věděli jste, že to ale není tak úplně pravda? Zde jsou 3 hlavní důvody, proč si o Napoleonovi myslíme, že byl malý. Za prvé, rozdíl mezi francouzskými a britskými měrnými jednotkami. Napoleonova výška byla při jeho smrti zaznamenána jako 5 stop 2 palce ve francouzských jednotkách. Francouzská stopa však byla delší než britská stopa. Ve skutečnosti to odpovídá přibližně 169 až 170 cm, což byla na tehdejší dobu výška průměrného muže. Za druhé, britská propaganda. Během napoleonských válek britská propaganda často zobrazovala Napoleona jako malého muže, aby ho zesměšnila a znevýhodnila v očích veřejnosti. Za třetí, osobní stráž a přezdívka. Napoleon byl často obklopen vojáky své gardy, kteří byli nadprůměrně vysocí. Ve srovnání s nimi mohl působit menší. Také jeho přezdívka Le Petit Caporal neboli Malý kaprál byla spíše výrazem náklonnosti a nepopisovala jeho výšku. Napoleon tedy nebyl na svou dobu tak malý, ale byl průměrné výšky. Mýtus o jeho malé postavě vznikl kvůli rozdílným měrným jednotkám, britské propagandě a srovnání s jeho vysokou gardou. Pošli tohle každému, kdo si stále myslí, že